Alexi, co se tady stalo?
Celý život proti tomu tady bojuju a na obchodní akademii se objeví drogy? Zrovna u vás? U naší třídní? To se nám okruh úplně zkušuje. No, my myslíme, že už víme, kdo je náš podezřelý. Jasné. Dobrý den, tady je televize 4. A můžete, cítíte se vy, můžete na to nějak vysvětlit. Tak vina se necítím, tady jsem... Ale nadále tady neskoušejte, to ne. Pokud by se člověk nečí... Takový, jak jste vy, máme Plánovací plnou nemůže vydržet. Vyřídíme si to u výslechu, tady máte soudní předvolání, 30.11. na Naufilu a považte se nedostavit se. Vidíme se i s právníkem, jasné? Jak budete pokračovat? Právník bude to bude mít sepsané. Tak teda, někdo předvolání. A to vám této herectví lepší než účetnictví. Mhm.